Prostě pouštím nahrávání, dámy a pánové, prostě pouštím nahrávání, tady bude tohle videa, budou úplný sračce, všichni budou dělat bordel, jednoduchý. Už se to už můžete pozdravit, pozdravte do videa, prostě jednoduchý. Pozdravte. Ahoj. Dobrý, prostě 4 dementi jdou hrát repo, jednoduchý. Tak. Přesně tak. Ježiš. Ne, noci o půlnoci. Jo, počkej, to je shop, proč? Shop, protože my mám 50. Jebe? Cože? Možná jsem Počkej, to bude upgrade, počkej, uhni pičo, nevidím. já jsem možná spawnul špatný ten. Šurte, ale lišáku, tady by si můžeme koupit pistol. Já to jebu, já chci být rychle. Vy jste idioti, kdo umřel? Počkejte na mě. Co se děje, sakra? Já tady mám 60, já mám už 60. Koupíme minu. Ne. Zabil si ho! Zabil si Artura! Co si hraješ na toho? Dače, co si hraješ na Dače? Nevím, jsou dva... koupit Strange? Kup si klidně Strange, máme tady minu, já bych vzal ještě nějaký granát a... oživil bych je a nechal bych jim nějaký věcičky, ať můžou něco to... Hej, nechceš se vyspat? What? Ne! Chceš taky umřít? A to tě nezabije, že jo? Ne, mě to je jedno, nechci je. Kurva, nech mě být. Nech mě být. Musíš si odpočinout. Neser mě, jinak já tě od... Víš, kde si ty od... Jo vole, ale víš, kde si ty odpočineš, pokud mě budeš srát? V rakvi, takže mě nech... Tak. Počkej, já se taky odpočinu. Já si jdu podívat tady na tu pušku. 40k, ale to se mi nevyplatí za mě. Ty vo! Dobrý. Jdeme je oživit, necháme jim pár peněz, ať můžou koupit nějaký ty upgradey. Já jsem si koupil tátu Strange. Já bych si jako rád koupil... My jsme koupili pánvicu, borci. To jako fakt? Ne, proč jsme koupili pánvicu do piče? Protože jí tam hází vždycky manták, ty vole. Mantáku, ty čuráku, pojď sem, vole, mrdnutě mrkidem, pojď sem, vole. Nemám tak. To nemůžeš. Ne, a dost, nezabijte se, do hajzlu. Hackněte si ty healy. Jo, Teď to bude hruza, A už nikdy nedát, chápu. Ty vole, mám takový do prdele, jo. a dost, vole, mantáku. Já tady zastřelil. Ne. Vím to. A mantáku a dost. Mantáku, já natáčím, prosím, já na to seru. Kurva. Dej start. Tak si. Jebu to. Nachystej se, držečko. Dobrý, zdrám. Dělej, ne. Ečkem, ne? Počkejte. Ano, Ečko, spamuj Ečko. Ano. Tak, dobrý, ty vole, to je... Já jsem to nestihl, borci. No, protože to je tvoje vina, no. A moje uši, dobře stmuju. A kde je ta pánvica? Já si vás tlumím a i tak jste nahlas. Když do mě sežral všechny moje upgrade. Tady máš. A dost, ty vole, oni jsou nahlas. Slyšíme se? Jo, slyšíme se, dobrý. Já jsem si tady, vole, nastavoval vaše jako hlas. opálím, třeba mám tak, Ne. Pane bože. Že to má omezený, no není, že ji odpálíš. Já Je nemám dobrý, zbraň, Lek, já dobrý. mám minu. Borci, Kdo má zbraň? mě z vás volí kurva moc už. Nemám Jo, minu, mě taky, zbraň. to je pohodě, to je Jenom normální, minu. to je Ne, normální. tak se stíš, Pavel. Rozdělíme se na týmy, vy jste dva idioti a my dva potom inteligenti. Přesně dva ještě větší idioti. Můžeš zbít mantáka, dovoluju ti to. Pojďte Jdem dohromady. obraz dětka. Ale vy děláte bordel. Dám ti dohromady. Ty vole, obraz dětka, počkej, uhni s tím letím. Jo, promiň, vole. Dejte ten obraz, jebněte ho tam. Obraz tebe. A jo. Jo, já bych ho tam dal, ne. Dělej, pojď. Dejte ho tam, Počkej, to se rozmrdá, počkej. Nerozmrdá, počkej, takhle to tam stačí dát, Dobře, dobrý. budu vám věřit, Nechte to tam takhle. Ty vole, mám tak umře, ne dobrý. Já jsem ho tam chtěl strčit. Jak to, že mám 1 HP jako? No, já mám 100. To je nějaká sračka. Jedem. Tak dobrý. Jaká opice, ty vole. Au, počkej, kurva, zničil jsi to. Já ne.
Já to nebudu vozit, ty vole, já chci dělat nějaký content. Já to Já nebudu chci vozit. to půjď. Ano, voz to. Budeš dělat content, já ti do toho vlezu a budeme dělat content. Jedem, jo! Jedem! Počkej, já chci taky. Počkej, kurva! Opatrně, mám tak! Yes! Dobrý, teď je to na vás. Jak si mám pouštět nějaký ty sportovní srajdy? Fakt nic není. Dobrý, jebně to tam. A Prosím, pokračujeme. kreténi, pojďte. Kus je tam hlava do piče, uděte. Fakt? Ale není tady hlava, pohoda. Oh! Já ti to říkám, ty kokote. To špičku, ona to tam rozbí. Ale já mám tu minu. Ty koně, já ti to nechci. Ty dajzlo! Kokot, kurva. To mi na něj nebude fungovat, protože létají kokotí. Šupu, držu. Tady Lina, pojďte, naláká ty. Hlavo. UFO porno! Jebu vás! Ne! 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 Jo, jsem nejlepší! Jsem nejlepší! Zabil jsem je! Jo, dějte, vy jste idioti. Vy jste idioté. Oh shit. Ne. Ježišmarja, to dopadlo zase. Já mám jeden život. Nechci, já mám jeden život. Já tě nezabiju, neboj. No, jen aby. Ty vole. Ty piču, takový jumpscare, prostě jsem to chytil do ruky. Jebe. No nic, to je ty vole tým zase. Ty chceš čtyřka? Ne, ne. Ty vole. To nemáte někdo blicí stáče. Nech mě! Já umřu asi. Vylez už. Dobrý. Jste bojem. OK. Jste se smáli. OK, ty vole. Lišáku, O, peníze! Pojď sem, peníze. Ty vole. Kokos. Don't do Stůj. again. Kluci, máme tady granáta, jestli chceme. Jo, granáta chceme, nedávej ho. Tam. Já budu nosit. Počkej, ono to odbouchne, můžeme s ním někoho zabít. Však jo? Já nemůžu brát, já nebudu brát už nic. Ne! Jsou idioti, ty vole. Je tady něco? Ne. Tady je nějaká věc. Kamínek, prostě kamínek stojí 500 doláčů. Nebo korunek, doláčů, je tam to hezko. Pozor, opatrně. Ty vole, další telka. Opatrně. No, my jsme zloději. No, ty vole, zlodějský uklízečky. Já doufám, že v tom nahrávání to vypadá pohodě. Za mě, jo. Jo, to budu. Teď co to bylo? Jo, ona se pustila tata. To se mi nelíbí, ten zvuk. Ne, to nic nedělá. Otoč to, já to chci vidět. Ukažte mi, co pouští. Ukaž mi to. Otoč to. Anima, který jede furt dokola. Prošvihli, Jste kakati. prošvihli jsme to. Jebu to. OK. Hej, jak to? No nic. Jdem. Ty vole. Nice. Do toho bych si dal kytičky. Ano, do kytiček si to dám, jo. A dost, vole, přestaňte se mlátit, ty vole. Zvedněte tu telku. Jo, telku? Počkej, tak jo, já ti pomůžu. Jebni to tam. Já bych to možná už dal na to, ne? Protože ne, my musíme najít. Pojďme to najít. No, ale potřebujeme už najít tu věc. Já to jdu najít tady. Ježišmarja. Kokos. To je něco písklo. Ale slyším to. Yes, našel jsem to. Pojďte ke mně, našel jsem to. Běž to říct, vole. Ne, Davide, čekej. Lišák, vole, jebe. Jo, díky, to jsme mohli říct. Díky za jebávku.
Tak. OK. Pánové jsou mrtví, nebo co? Jdu to tam zavíst. Pro jistotu už to Ano, ale mám. víš o tom, že třeba když máš hodně strange, jakože třeba 8 strange, tak vemeš i třeba toho Blightmana. Jo, já vím, ty můžeš jít skoro každýho. To právě, kam je mega hustý. Yes, to už jsem viděl na internetu. Počkej, no diamant. Právě, diamant. Já se Nice. jdu podívat, co tam dělají. Oni nejsou tamhle, oni jsou za náma. Aha. Počkej pozor, já tady projíždím za tebou, abych tě nesrazil. Godiny. OK, tak pojď ty. Godiny za 18 litrů. Ty kokos, to uděláme někde jinde. Tady to už necháme. Jo, pojď. Jo, dej tam tu věc a budeme to mít, nice. A je to free. Dobrá práce, děcka. Dobrá práce, kamaráde. Yes. Pochvala od pana Salieriho. Jo, počkej, ale tam bude ještě nějaký přebytek peněz. Napsal Grepule mi napsal. Počkej, Grepule. Hovno, že by se přidal Grepule. Hodiny, pojďte za mnou. Počkej. Tam. A vesto, já už nechci. Ukažte hodiny. Ukažte Jako godiny. dáme ho sem, nebo ne? A dal se to. Ne, nedáme, dáme to někam, musíme to najít. Já to jdu Ale najít, pánové. Grepule. Jo, Grepule, tak ať počká, tak doděláme tohle kolo a může, jo, tak mu to naklidně napiš. Grepule. Napíšu až to. O, do piči. Je do pytle. Ne, proč já? Ne, já ne! Dělej, já chci, pojď do mě, vole, čuráku. Jde. Dobré. Já slyším hodiny. Ty vole, tady jsou fakt. No jo, já to umím najít. Konečně ticho, ty vole. Tam je hluku. No, jako dámy a pánové, nevím, jestli budu hrát ty vole s více lidma, než jenom já. A třeba Grepule, nevím. A nebo, ty vole, jako, to je strašný jako... No prostě nic nevíš, tady všichni dělají bordel, ty vole, to nevím, ale můžete mi to klidně napsat do komentářů, jestli někdo to bude koukat. Jestli chcete takovejhle bordel. Protože já... Kurva, on skáče! Ne, stůj! Au. On mi ubral. No. Kde jsou godiny? Co to je? Nevím, ale tady. Tisícka, what the fuck? Dobré, co mám s tou? Já bych jim nevěřil. Co je? Dobrý, je to tak, dobrý, stůj. Hej, jo, my jsme fakt za... Vezmi si mě za ženu. Oho, jo, Spadne. nice. Spadne to. Spadne to. No tak jdeme tady, ty vole. Nespadne a už to leží na zemi, vole. Wow. Ale všimli jste si, že to jde umění, je to vlastně zajímavýho. Co to jde co to... Ty vole, stojí to 15, Je tady vole. televize v lampě. Vysvětlíte mi, proč si tam povídáte a nepomůžete nám? My to jdeme odníst, to bude lepší, vole, Jsem moc jdeme. prázdnění, musím si honit. Oh, ok. To my natáčíme, já to budu muset pípat. A to je pohoď, a jo. To je v pohodě. A co kdybychom pohoda. udělali kompromis? Že bychom spojili ty naše videa do sebe. No to by bylo docela my se tady nevejdeme, ne? Že bych já tam Jo, dával vejdeme, Bylo by to pohoda. dobrý, jako záběr. Hele, 13, taky pohodička, no vtipnější problém. to byste tam dali. Jo, kamo, já to možná udělám, když mi pošleš Já s tou ten záznam. Počkej. Ok, klidně, ale já chci mít něco i na svůj kanál, jako. Jo, však jo, já ale můžete nevím, kde jsem mít. to udělal. No tak na tvůj kanál bych editoval jenom to tvé. Ale nevím, jak bych to dělal. Já to klidně i nechám na Petrovi, ale nejsem si jistý. Já chci, aby to bylo kvalitní, samozřejmě. Tak. Já to udělám takhle raději. Šup. No. Samozřejmě můžete zanechat odběr a like. Už na to se ptal Pavel, kde je východ. A už jsem chtěl zdrhnout. To je debil, tak to jsem neviděl. To mě už tam zdrhnul. Jo, já se sadím, že už tam je, idiot. Tam se jdu gramofon a baterie od země. Počkej, co? Našel jsi něco? Tady gramofon a 2 trezory. De- Trezory jsme tady, tady gramofon, tady. Kde jsi? Ty vole, jak jsi tam dostal?
Tady je takové to skryté místnosti. To je skrytá místnost. No tady. Kdo tady mluví, vole? Jo, to je dobrý. Pavel už zdrhal, kámo. Nightmare. Jo, takhle. My samozřejmě uděláme to stejný, protože to přechytrali. Jsou nejdál, co to jde. Ne! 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 Já jsem dobrý. Jsem fucking god. Oh shit. To jsou idioti, díky. Uni. O kurva, kde jsem? Ne! Mě poser na holý záda. Kam mám jít? To je zamotaný tady, těch dveří plná prdel. A dost, vole, já nic nevidím. Bo! Čauko. Promiň, mám se tě poblil. Čo je, máš problém? Mám tak. Co mám tak, že? Ten dojde. Jo, tak... Nevím, jestli žije. Tak. Dobrý, Prosím, klidek. posadni se. Senpai, hodiče. Nech mě, vole! Tam, pojď, letíme. Kde jsi ty smrdě? Tady jsi, já tě sejmu. Au, ty vole. Sej mi Pavla. Počkej. Ty vole, ten asi Ale umře. nemůže to trefit. Jo, je mrtvej! A tak jako, mám tak, ty vole, měl jít s tebou, kde? Já nevím, já jsem šel Já jsem mu utekl. Ježišmarja. Ale to je dobrý důvod, já ho chytil mimo zemšťan. A já si říkám, jdu. Ale Jako vždy zase zdrhlo, že? přesně, Já jsem myslel, že už pussy to máme shit, hotový, já jsem si nevšiml, že tam ještě trošku. pussy shit. Jo. No, ty vole, No je meč, seřve ho máma. co koupím? Nevím. Já beru meč, vemte si. Ty Já vole, si mě beru meč, poser. okej, prosím, Ok. já si beru meč. OK, předveď se, to chci vidět, ty Můžu mít vole. 2 upgradey, nebo to A není? ještě chci- Jo, dáme si každý 2 upgradey. Sorry. Kurva. Ale mám tak... Někdo pán věců? Ne, nechci, vole, nech mě. Kurva. Ty vole, mám tak to, vole, narušuje kokot. No a teď koukej, No, koukej. ty vole, Vida. s dětskama nikdy není dobrý nápad, ty vole, spolupracovat. Já mám 2 upgradey, jo, pánové. Počkej, oni. Nebo si nekupuj, jo, aha. Kdo to tam hodil, ty vole, co? To. Počkej, Teď ten granát. Myslím, že se vám bude hodit do rodiny. Počkej, co chceme dál? Co jsem to Ježišmarja. chtěl? Nevím, fakt nevím. Kokot, já nemám jsou staminu. posraný děti. Dobrý, jdeme. Boum. Kurva, proč je to zastra... Bonk. Dobrý, jebu vás, jdu si vzít díly. Pokud to tady lítá. Co tam dělají kokoti. Guys, Dělejte. Puste to, vole, už to má, to pič. Au! Dělejte. Jedem. keys, come. Uněte! Jsi Dobré, červenej. jen tak ze srandy. Dobrý, Tak určitě. Dobré. No a teď vidíte. Kde všechno? A jo, kde jsou upgradey? Hej, kde to je? Ono to není. Neohrozila to nějaká bomba. Počkej, není to, Ani neubralo peníze. není to tím hackem? Ne, ne, to tím nebudu. Já bych to nenazýval hack, já bych tomu řekl... Lifehack.
Glitch. Lifehack, přesně. Hej, Lifehack. Je to lifehack. jdem. Hele, ale to mluvení, to nahrávání se nějak to trochu jebe. Počkej, já se podívám, jestli tady můžu něco vypnout, abych tomu pomohl. Tady. Discord, mute. Nedávej se. Dobré, ale my jsme zapomněli to vole, my jsme zapomněli grpuly. Zapomněli jsme grpuly, vy dementi. To nevadí. To nevadí, chudák, ty vole. Chceme co nejvíc. Ale za to je ty vole by byl, vole, užitečnější než ty. Oh, ty kokos. Tohle nebudu natáčet často, ty piču. Tu budu tak streamovat. Je tady nějaká smrtka, je tady No, smrtka. bože, dej. Ty vole, jeden s motorovou pilou, perfektně. O můj bože, ticho. Oh, I gonna come. Tady prostě krásné ticho. A peníze. Jen moje. Co to je, vole? Je, kurva! Nikdo, hele, to je pohodě cena ještě. Co to je, ale? Jebe, co prostě je. To je voda, oheň a vzduch, to jsou elementy. Nech mě. Jsou elementy. Ach jo. Jak dlouhý bych to udělal to video? Ne, nevím, ale mohl bych jít streamovat rovnou. Ale ne, streamovat budu. Ach jo. Jo, to bolí, Karma. stop bomba. Já tě zabiju, kamo. Jo. Já tě zabiju, kamo. Podívej se, co mám za tým, ty vole. Vy jste fakt, kurva, retardi. To nemám mám takový, 35 nemám 000 za piči. Já se jdu koukat na telku, jebu No, to. škoda, že tady není ta nerozbitá. Jo no. Ty uchyle! Skač na mě! Pojď si sednout do vedlejší židle, počkej, pojď na tu vedlejší židli, pojď vole. Já sedu na něj vole, já si tady budu sedět. No nic ty vole. Já si to. Kurva! Říkám, lišák do piče. 100, wow. Ale dobrý den, To je gentleman. pohoda, co? Yes. Guten Tag. Vypadni! Co? Vypadni, tady jsou gentlemani. Hej vole, ty mi kradeš, ty vole gentlemana, pojď se ty mužka malá. Nemůžu to jít? Počkej. A Pušťák, jsem omylem řekl O můj bože. Já jsem Chvíli, to pětináč. se vystříhne. Počkej, To je držte. Jestli nás najde. beautiful bag. Schováme se tomu mantákovi. O tak. No tak Počítaj za 20 000. Ty vole, jdeme kluci, jdeme. Peníze jsou důležité, peníze. Sundejte si čepice, jdeme na to, jdeme říti za 20k. Sundejte si gaťata, jde se umrdat. Co? Oh, wow. Já jdu... Juice. Bombardér. Bombardíro, krokodýlo. Mám tady věci. Dobrý, vole, málo věcí, ne? Počkej, tak vezmeme tento box. Ale já nevím, já bych první šel Tři najít... lidi vezmou- Ne, počkej, nechte ten box, nechte to tady, splníme první kvotu, tady je hned vedle tohle. Tak počkej, vezmeme zatím toto. Jo, berte si, nech to být, vylez z toho! Kamo, rozbiješ to. Stůl si to mám, vole. Kolika? A dost, kdo to ještě rozbije, kolik to stálo? Ty bylo 17k, tu To stálo 24. No, vole, vy jste Nevěřím. kokoti. Co to je? Já si to Ty vole, chci James Bond auto, tady bude někde, James Bond auto. Sorry, vidím piču, když někoho srazím.
to je, vole? Ježiši Maria, idiote. Vidím velkou, už ho nevidím. Nech mě! A dost mantáku. Ty jsi to taky dělal, co? Počkejte, já mám příšeru. Až jeden z vás umře, ty vole, je mi tu prdele. Tady byla příšera. Sorry. Prosím, ať je ten žabák, ty vole, tu budou klipy. Počkejte, uhněte, já jdu do toho, do koší. Pavle. A dost! Já se na vás. Rozmrdat, já mám za 3000, ty mám Mám za mrde. 11 000 něco. O můj bože. Super. Už je to vyšší. Tady to nenos, to už je plný, jo můj bože. Já už ani z toho nemám vůbec chuť něco z toho dělat, ty píš. Tady nějaký průchod. Já nevím, já to nechám tady, jo. Jo, nech to, Ne, to je moje, ne, nech to není tady, nech to kámo. tady. Bomba! Nech to, vole, to Jdeme ještě zpátky, rozbít. mrdejte to, Počkej, tady můžu už máme dost věcí. Jo, máme dost. Chytám jsem. Koupil Piče. kvůli tobě. Kde jste? Zdechni! Zdechni! Zdechni, ty hajzle! Jo! Zdechni! Ty jsi to rozbil, idiot! To mě poser, to je debil, tak to jsem neviděl. Arture, ty kokos, on mi tam vleze do toho jako upaluju. No ty vole, ještě 1000 v prdeli. Co ještě, vole? Naserte si, to je moje, vypadni! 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 Co to je, vole? No, my jsme mrtví. Ne, nejsme, držte huby. Hoši, kam jde? Kam jde? Easy! Už já na něho šáhnu, podívej. Já musím jako zabít, On tam rozbité věci, perfektně. Je tam? Ne, není. Neřvej. Děláš si prdel! Jak? Děláš si prdel? Prosím? Prosím? Ale já jsem ho... Kámo, co to bylo, vole? Vítej. Vítej ve světě mrtvých, kamaráde. Zase vás za tu smrt si můžeš sám, já bych tu příšeru zabil do prdele. Kámo, já jsem ho tak krásně upaloval, to by byl tak krásný klip, ty píčo. To by byl tak krásný klip. Je to obraz. Jo, vole, ten mu bude ošahávat prdel, perfektní, vole. Jeden bude ošahávat prdel, druhý bude pussy shit, ale bude si tam zavírat za dveře, ty vole. To jsou borci. No, vole, ale aspoň nic nemusím to, vole, dělat, aspoň to dělají oni, můžu tady jenom Je, to otevřít. je moje hlava, počkej, je to Ne, to je moje, já jsem šedej, já to mám jako jížani, já to mám jako jížani. Kvůli tobě. I see. Šaku neboj. Jo, musím. Lišáku neboj, ty vole, já se bojím. Já jsem slyšel myšáku, neboj. Myšáku. Máme lišáka, máme lišáka. Myša, hej, mohli bychom dát Čech chat, nebo jak se jmenovala ta sračka? Ježíš, to jsem byl včera nebo předvčerejškem, já jsem dostal z toho brain dot normálně. Mě poser, to je nejlepší. Ale ty vole, škoda, že jsi mě tam... Ale škoda, že jsi mě nenechalo zabít, ty vole, já bych ho fakt zabil, ty pičo. Musí být nějaký funny klipy, Ale to by bylo cool klip, prostě ho zabiju.
Yes. A já potom budu muset zjistit to, jak si to dostanu do mobilu, ty nahrávky. Tam se to dělá lépe, ty shorty. Ty natáčíš přes mobil nebo co? Ne, já... Teď jo. To je pičus. Bylo, já si myslím, že vystřílím takový plamínek. Ne, vole, nevystříkne, protože už jsem ho upaloval. Pak se mě tady vystříknu já, moje semeno, vole. No, to je vozík. Ty vole, ale vy jste furt nahlas, vysvětlíte mi, jak to děláte do prdele, já mám na 30. To prosím, já to Mě to taky zajímá, proč jsou tak strašně nahlas. Já jich mám doslova na 55% a furt řvou, ty píčo. Zkus promluvit. Halo? Jo, dobrý, tak to je hezký zvuk, to se mi líbí, ty vole. Já mám tebe, já mám tebe na 10, Mantáka mám taky na 10, a potom Nix, no já tě mám takhle nahlas, a slyším tě jako rád, jako, Nádhera, možná moc fakt křičím. no, ty vole, Mordekaiser! no, ty pičo. A to je zrovna jako, Budeme zpátky znovu zrození, škoda. Já jsem si chtěl ještě více papat. no ne, asi popovídat, to můžem potom. Až znovu třeba chcípnem. Jo, třeba. Ale už tam budeme, zařveme, jo, zařveme. Jo, oh, ty vole, moje hlava. Oh shit. Yo, what's up? Yo! Ok. Tak já tady budu relaxovat, nemám žádný problémek. Tak ne. Dobré. Já to proběhnu, jsem rychlej. Jo! Sahur! Easy peasy lemon squeezy, dámy a pánové. Tohle byl God Gamer. Zdrhnutí samozřejmě. Dobré, já jsem na nejvyšším bodě, kde asi tak můžu být teď. Ty vole. Hezky vole, zjebejte ho penězma našema, samozřejmě. Zjebejte ho našema penězma, yeah. Naše peníze. Ne, nemá, je nahitovaný jako prase. Já jsem tady nahoře na 2, podívej se. Pavle. Bum, Pavel. A dost. Jak jsem se tam dostal? Jak to, že nás zabil všech? Já jsem byl ve druhém patře, on mě nějak přitáhl. OK. Jo, mě taky, já jsem asi moc naštval. Dobrý, Manták jde první pryč, Manták, všichni proti Mantákovi, dělá bordel, proti Mantákovi. Všichni proti Mantákovi, i hned zabijte Mantáka. Ne! Kam to je taková sračka ty hitboxy, kurva, už jsme v tom ohni! Já to nebudu hrát, vole, dámy a pánové, tohle bude asi poslední video. Fuck, nevím, co píši. Kamo, jak je to možný, to piče, kamo. No ty vole. Home run. What? Kam se to dostal? Nejde, ty vole. Vozí ten vozíkem. Jak tam nikoho nezajímá, on tam... Ježiši Maria. On umřel!
To je god! To je god, ty vole! To byl snipe! To je god! To je král! To je král! To je král! Tak jo, tak to bude Já si myslím, že jsem vyhrál a ty jsi byl na mnou nic jiné. Ale já to řeknu takto. Já Vy píčo. Dobrý, ty vole. však viděl jsem lišáku, jaký jsem byl nějak Conquest, no a Jo, a ještě se vypni, prosím, ještě se vypni na tom, na Discordu. Ok, na Discordu. Čau. Já moc Ok. dobře zaplay, já si myslím, že jsem vyhrál, ne? Dobré. No. Pojďte, Dělá tady korunu? ne, počkej. Pojďte říct teďko na videu papa, že prostě čau, jo. Papa. Ano. Takže jestli se vám líbilo tohleto retardované video, tak můžete samozřejmě zanechat tady nějaký ten odběr, ať mám z toho peníze, no jo. Nedávejte. Dávejte všechno, neposlouchej to,